Zima roku 1812 po Kristu. V mrazivé tmě Ruska. Napoleonova velká armáda ustupuje. 500 000 mužů vstoupilo do Moskvy. Nyní zbývají jen stíny, ale chlad vojáky nezabíjí. Ani hlad ne. Jsi francouzský voják. Nohy ti hníjí. Obsah žaludku si vyzvracel před 3 dny. Rozlížíš se kolem. Temný les. Hluboký sníh. Ticho. Pak to slyšíš. Z dálky. Rytmický zvuk. Kopyta ve sněhu. Blíží se. Srdce ti zamrazí. Protože víš. Přišli. Kozáci. Neviditelní lovci. S 3metrovými kopími z temnoty se vynořují, křičí Ura! Pak mizí. Tvůj kamarád leží na zemi. Ty stále žiješ. Ale víš, příští noc přijdeš na řadu ty. Toto není jen válka. Je to lov. A ty jsi kořist. Napoleonova armáda 500 000 mužů vstoupila do Ruska. Méně než 100 000 se vrátilo. Porazila je pravidelná ruská armáda? Ne. Zabila je zima? Částečně. Ale skutečný vrah byl jiný. Neviditelný. Nemilosrdný. Svobodný. Kozáci. Toto je nefiltrovaná historie. Dnes se dozvíte, kdo zastavil nejdokonalejší válečný stroj světa. Jak ho zastavil. A proč ho Napoleon nazval hanbou všech armád, ale ve skutečnosti se ho bál. Kdo byl kozák? Odkud přišel? Proč ho žádný císař nemohl ovládnout? A nejdůležitější, co udělali francouzské armádě v zimě roku 1812, že i nejmocnější evropský císař nemohl v noci spát? Toto není jen příběh války. Je to příběh svobody. Příběh ducha zrozeného ve stepi, který boural impéria. Co se stalo na řece Berezině? Jak kozácké koně kráčely pařížskými ulicemi? A proč se vrátili, ale jejich legenda nikdy nezemřela? Všechno se dozvíte. Začínáme teď. Do světa kozáků. Do noční můry Napoleona. Znali jinou cestu. Udeřili na nepřátelskou zásobovací linii. Zabili nepřátelské posly. Spálili sklady potravin. Otrávili vodní zdroje. Pak ustoupili. Zmizeli ve stepi. Zatímco je nepřítel hledal, udeřili odjinud. Evropané tomu říkali nečestné. Kozáci tomu říkali přežití. Kozácká společnost byla rovnostářská. Atamani, vůdci, byli voleni. Nejlepší bojovník, nejchytřejší taktik se stal vůdcem. Původ nebyl důležitý, jen schopnosti. Kozácké ženy byly také svobodné. Pracovali na poli, obchodovali, některé dokonce bojovali. Protože ve stepi museli všichni bojovat, aby přežili. Kozácké náboženství bylo pravoslavné křesťanství, ale s vlastní interpretací. Kostely byly jednoduché dřevěné stavby, obřady krátké. Respektovali Boha, ale nežili podle církevních pravidel, protože pro ně byla největší hodnotou svoboda. Ani Bůh jim nemohl vzít svobodu. V 16. a 17. století se kozáci stali hraniční obranou ruského carství. Car jim dával půdu, zbraně, někdy peníze. Na oplátku kozáci chránili jižní hranice, ale dohoda byla jasná. Kozáci byli věrní carovi, ale žili autonomně. V jejich syčích platili vlastní zákony. Dodržel car tuto dohodu? Někdy. Jindy se pokusil kozáky kontrolovat. Pak začaly vzpoury. Povstání Stěpana Razina 1672. Povstání Jemeliana Pugačova 1774. Kozácké vůdci bojovali proti carství. Prohráli. Jejich vůdcové byli popraveni, ale jejich duch nebyl zlomen, protože svoboda byla jádrem kozácké identity. Impéria přicházela a odcházela, ale step zůstávala. A ve stepi vždy žili svobodní lidé. Koncem 18. století se ruské carství posílilo. Kateřina II. Se pokusila kozáky integrovat do systému. Byla udělena některá práva, ale autonomie byla snížena. Většina kozáků souhlasila, protože alternativou byl zánik, ale dohoda zněla: v boji budou bojovat za cara, v míru budou žít na svých územích. A když přišel rok 1812, dohoda byla testována. Největší armáda Evropy vstupovala do Ruska. Napoleon Bonaparte. 500 000 mužů. Vojáci z Francie, Polska, Německa, Itálie. Pravidelná ruská armáda ustupovala. Cár Alexandr panikařil. Generálové nevěděli, co dělat. Ale na březích Donu, v povodí Dněpru, v kozáckých syčích bylo rozhodnuto. Nepřítel přichází. Přichází obsadit naši step. Přichází vzít naši svobodu. Kozáci osedlali koně, vzali zbraně, opustili syče, ale nešli bojovat, šli lovit. Napoleonova armáda bojovala podle pravidel. Kozáci pravidla neznali. Napoleon vyhrával velké bitvy. Kozáci velké bitvy nedávali. Napoleon chtěl dobít města. Kozáci města nedávali, protože je spalovali. A v létě roku 1812, když velká armáda vstoupila do Ruska, kozáci na ní čekali.
neviditelní, tiší, smrtící. Kozák nebyla etnická skupina, byl to stav mysli, svobodný člověk, 15. století, jižní hranice Ruska, povodí řek Don a Dněpr. Toto byla divoká země. Carovi zákony se sem nedostaly. Kdo sem přišel? Každý. Rolníci prchající z nevolnictví, dobrodruzi, bojovníci bez pána, zločinci, snílci. Ale všichni hledali totéž, svobodu. Step byla jejich matkou, svoboda jejich jediným pánem. Kozácká sídla se nazývala Sič, dřevěné pevnosti. Nebyly to jen vesnice, byly to základny přežití. Život na hranici byl smlouva se smrtí. Každý den byl bojem. Tataři útočili z jihu, Poláci ze západu, osmanské otrokářské lodě z Černého moře, kozácké vesnice byly postaveny proti těmto hrozbám. Pevné dřevěné hradby, strážní věže, zbrojnice a před každým domem kůň, vždy připravený. Každodenní život byl drsný a jednoduchý. Ráno na poli, odpoledne na výcviku, v noci na hlídce. Kozák oral zemi levou rukou. Pravá nikdy neodešla od kopí, protože útok mohl přijít kdykoliv. Bez varování, bez milosti. Kozácké dítě začínalo výcvik v 5 letech, ale nechodilo do školy, šlo na vojenský výcvik. První lekce, jízda na koni. Kozácké děti se naučili jezdit, než se naučili chodit. Sedlo bylo jejich druhým domovem. Spali na koních, jedli na koních, umírali na koních. Druhá lekce, zbraně. V 5 letech dřevěné kopí, v 7 skutečný nůž, v 10 šavle a palaš, v 15 plně vybavený kozácký bojovník. Kozácké koně byly malí, ale odolní. Stepní koně. Mohli běžet dlouhé vzdálenosti. Vystačili s málo vodou, málo krmivem. Vydrželi chlad. Kozáci s těmito koňmi mohli ujet 150 km denně. Ostatní jezdci světa jezdili v těžkém brnění. Kozáci létali v lehké kůži. Kozácké zbraně byly jednoduché, ale smrtící. 3metrové kopí, pika. Lehké, ale pevné. Prodlužovalo dosah jezdce. Zabíjelo dříve, než nepřítel mohl zaútočit. Palaš, zahnutá šavle. Pro rychlé seky. Vytažena rychle, udeřeno rychle. Ale největší zbraň kozáků nebylo kopí ani šavle. Byla to taktika. Evropské armády bojovaly v pravidelných bitvách. Seřadili se, zatroubili na trubku, vystřelili. Kozáci nevěřili v pravidla. Pro ně byla válka lovem, noční útok, přepadení, rychlý úder a útěk, unavit nepřítele, nenechat spát, nenechat jíst, zlomit morálku. Kozáci nikdy neobléhali hrady, nikdy nečelili nepřátelské armádě v otevřeném terénu. To byla hloupost. Proč zabíjet sám sebe? Ze všech stran. S 3metrovými kopími. Z výkřiky Urá! Francouzi byli šokováni. Pokusili se otočit. Bylo pozdě. 150 francouzských jezdců zabito. Murat sotva unikl. Kozáci nepřišli o nikoho. Protože se nedostali do boje zblízka. Udeřili a utekli. Murat později hlásil Napoleonovi. Sire, nejsou to rytíři, jsou to duchové. Nemůžeme je chytit. Napoleon odpověděl. Hanba všech armád, ale účinná hanba. Září. Velká armáda vyhrála velkou bitvu u Borodina. Pravidelná ruská armáda ustoupila. Cesta do Moskvy byla otevřená. Napoleon vstoupil do Moskvy. 14. září 1812. Město bylo prázdné. Car uprchl. Lidé uprchli. Zůstalo jen několik starých lidí. A té noci město začalo hořet. Kdo ho zapálil? Rusové? Francouzi náhodou? Později se zjistilo, moskevský guvernér Fjodor Rostopchin úmyslně zapálil. Město nepřenechá nepříteli. Napoleon zůstal v Moskvě 5 týdnů. Čekal na mírovou nabídku od cara. Nepřišla. Začátek října. Napoleon rozhodl ústup. Ale ústup byl plánovaný. Bude organizovaný. Velká armáda půjde jihozápadně přes Kalugu. Najde jídlo. Kozáci byli připraveni. Ataman donských kozáků Matvej Platov dostal rozkaz. Nenechte nepřítele v klidu. Platov měl v roce 1812 65 let, ale byl stepní bojovník. Dokonale znal kozáckou taktiku. Pod jeho velením bylo 15 000 donských kozáků. Malá síla, ale nikoli neúčinná. Platov rozdělil svou armádu na oddíly. Skupiny po 500. Každá skupina bude jednat samostatně. Jejich úkoly byly jednoduché. Ve dne sledovat boky velké armády. Být vidět, ale neútočit. V noci udeřit. Spálit zásobovací vozy. Zabít strážné. Zmizet. Ráno objevit se jinde. Opakovat. Psychologická válka. Francouzští vojáci každou noc spali ve strachu, protože věděli, kozáci přijdou. Kterou noc? V kolik hodin? Nikdo nevěděl. Tato nejistota láme morálku. Velká armáda ujížděla 30 kilometrů denně, kozáci 40.
protože jejich koně byly rychlejší. Velká armáda v noci potřebovala odpočinek. Kozáci odpočívali ve dne. V noci lovili. Polovina října. Velká armáda svedla malou bitvu u Malojaroslavce. Vyhrála. Ale cesta na jihozápad byla uzavřena. Napoleon se musel otočit na severozápad. Na Smolenskovou cestu. Na již spálená území. Jídla nebylo. Voda znečištěna. Chlad začínal. A kozáci pokračovali v přicházení každou noc. Francouzští vojáci už nespali. Oči otevřené. Uši napjaté. Každý zvuk mohl být kozácký útok. Nervy se hroutily. Někteří vojáci zastřelili vlastní strážné, protože viděli pohyb ve tmě. Velitelé se snažili udržet disciplínu, ale únava a strach byly silnější než disciplína. Napoleon napsal do deníku: Kozáci nebojují, loví a my jsme kořist. Začátek listopadu. Začal padat sníh. Teplota klesla pod nulu. Velká armáda už nebyla armádou. Byl to rozptýlený dav. Ale nejhorší teprve přišlo, protože před nimi byla řeka Berezina a kozáci čekali u mostů. Červen 1812. Napoleon Bonaparte překročil řeku Němen. Za ním 500 000 vojáků. Největší armáda v evropských dějinách. Napoleon tomu říkal druhé tažení do Polska. Ale skutečným cílem bylo donutit Rusko k podrobení. Karl Alexandr I. porušil mírovou smlouvu. Nedodržoval kontinentální blokádu. Obchodoval s Anglií. Napoleon neodpouštěl. Pochoduje do hlavního města Ruska. Donutí cara podepsat dohodu. Za několik měsíců vyhraje, tak si myslel. Velká armáda byla dokonalá. Francouzská císařská garda, polští jezdci, němečtí pěšáci, italští grenadýři, rakouští dělostřelci. Každý národ poslal své nejlepší. Disciplína byla bezvadná, vybavení nejmodernější, logistika nejlépe naplánovaná. Napoleon vyhrál každou velkou bitvu v Evropě. Austerlitz, Jena, Wagram, Friedland. Jeho generálové byli legendární. Davout, Ney, Murat. Jak mohli Rusové odolat? Pravidelná ruská armáda ustupovala. Generál Barclay de Tolly se vyhýbal otevřené bitvě. Opouštěl území, ale něco dělal. Spaloval všechno. Vesnice, pole, sklady obilí, studny. Velká armáda postupovala, ale za sebou zanechávala jenom popel. V prvních týdnech Napoleon tím nepohrdal. Jeho armáda měla vlastní zásobovací systém. Tisíce vozů vezly potraviny, ale ruské hlubiny byly nekonečné. Každý kilometr vyžadoval více jídla, více vody, více krmiva. A pak přišli kozáci. Francouzští vojáci je zpočátku neviděli, jen je slyšeli. V noci, kolem tábora. Z dálky zvuk kopyt, pak výkřiky. Urá! Ráno někteří strážní zmizeli, někteří byli nalezeni mrtví, rány od kopí, ale nikdo neviděl útok. Zásobovací konvoj jel z Vilna do Vitebsku. 200 vozů, 600 mužů. Jednoho rána konvoj nedorazil. Byl vyslán průzkumný oddíl. Když našli, byli v šoku. 200 vozů spáleno, 600 mužů zabito, ale žádná mrtvola. Jen trosky vozů a krev. Kdo to udělal? Jak to udělal? Nikdo nevěděl. Kozáci nezanechali žádnou stopu. Přišli před úsvitem, udeřili, zničili. Zmizeli před svítáním. Velká armáda se blížila ke Smolensku. Byl srpen, horko. Vojáci žíznili. Kozáci otrávili všechny studny. Mrtvé koně, jedovaté rostliny, ve vodních zdrojích. Tisíce francouzských vojáků onemocnělo úplavicí. Počet mrtvých se začal zvyšovat. Napoleon byl rozlobený. Tito barbaři, nečestní válečníci. Ale kozáci nemysleli na čest. Mysleli na přežití. Generál Joachim Murat, Napoleonův velitel jízdy, byl poslán vpřed bojovat s kozáky. Murat byl nejlepší velitel jízdy v Evropě. Okázlivá uniforma, odvážné útoky, nezapomenutelná vítězství. Když se setkal s kozáky, byl šokován. Muratovi jezdci postupovali v pravidelné formaci. Kozáci pozorovali z dálky. Murat dal rozkaz k útoku. Francouzští jezdci zaútočili. Kozáci ustoupili, ale nerozptýlili se. Pomalu ustupovali. Nechali Francouze, aby je sledovali. Po 3 kilometrech byli francouzští jezdci unavení. Koně vyčerpaní. Formace rozptýlené. Tehdy kozáci zaútočili. Listopad 1812. Ruská zima začala. Teplota klesla na -20 stupňů. Ale francouzské vojáky nezabíjel chlad. Zabíjel strach. Jsi francouzský pěšák, je ti 23. Přišel si z Paříže. Bojoval si u Austerlice. Byl si zraněn u Wagramu. Ale teď se bojíš, protože nevidíš nepřítele. Ve dne je les tichý, jen sníh padá. Boty na nohou schnilé, v žaludku 3 dny nic. Rozhlížíš se kolem, stromy, sníh, ticho. Ale víš, jsou tam, sledují tě. Kozáci.
Nastal večer. Velitel říká, aby se utábořili. Tisíce vojáků zastavilo. Snaží se rozdělat oheň, ale dřevo mokré. Oheň nechytá. Chvěješ se. Plášť ti ukradli včera v noci. Teď máš jen tenkou uniformu. Sedíš vedle kamaráda. Přijdou dnes v noci? Ptá se. Nevím, říkáš, ale oba víte. Každou noc přicházejí. 10 hodin. Úplná tma. Žádný měsíc. Mraky zakrývají oblohu. Ticho. Jen vítr. Jen sníh. Pak to slyšíš. Z dálky. Velmi z dálky. Kopyta. Rytmus ve sněhu. Srdce se zrychluje. Rozhlížíš se. Nikdo nic nevidí. Možná je to představa, říkáš si. Pak výkřik. Urá! Tisíce hlasů. Ze všech stran. Panika. Vojáci vyskakují. Hledají zbraně. Ale je tma. Nic není vidět. Pak přicházejí. Stíny. Stíny na koních. Vynořují se z temnoty. Kopí jsou dlouhá. Velmi dlouhá. 3 metry. Kopí proniká do hrudi tvého kamaráda. Krev stříká. Padá. Snažíš se otočit a křičet. Ale nemůžeš vydat hlas. Kozák tě ani nevidí. Projíždí na koni. Zabíjí dalšího. 5 sekund. Za 5 sekund 20 mrtvých. Pak kozáci mizí. Vracejí se do tmy. Ticho. Jen sténání. Ranění na zemi. Ty stále stojíš. Ale třeseš se. Nemůžeš to kontrolovat. To není válka. Je to masakr. Nastalo ráno. V táboře 140 mrtvol. Ale nikdo neviděl kozácké mrtvoly. Protože oni mrtvé nenechávají. Jen mrtvé berou. Velitel píše hlášení. Noční útok. Nepřítel uprchl. Ztráty lehké. Ale vojáci vědí. Ztráty nejsou lehké. Morálka nulová. Protože příští noc zase přijdou. Matvej Platov, velitel donských kozáků, dokonale použil taktiku. Kozáci nevedli velké bitvy. Vedli psychologickou válku. Cílem nebylo zabíjet nepřítele. Cílem bylo zabránit nepříteli spát. Lidské tělo vydrží 3 dny bez spánku. Pak začnou halucinace. Po 5 dnech se ztrácí schopnost rozhodovat. Po týdnu se tělo hroutí. Kozáci nenechali francouzské vojáky spát týden. Výsledek. Fyzicky zdraví vojáci se psychicky zhroutili. Někteří francouzští vojáci považovali vlastní kamarády za nepřátele. Stříleli ve tmě. Někteří uprchli. Šli do lesa. Už se nevrátili. Někteří spáchali sebevraždu. Protože nevydrželi. Napoleon viděl tuto situaci. Dal generálům rozkaz. Nebojujte s kozáky. Jen postupujte. Ale jak postupovat? Kozáci byli všude. Zásobovací konvoje se už nemohly pohybovat. Protože každý konvoj byl napaden. Kozácká taktika byla jednoduchá. Ve dne sleduj konvoj. Buď vidět, ale neútočit. Večer, když konvoj tábor, čekej. O půlnoci zaútoč. Zabij ochranku. Spal vozy. Ukradni koně. Před úsvitem zmiz. Konvoj vezl potraviny ze Smolensku do Orši. 300 vozů. 1000 vojáků. Kozáci útočili 2 noci po sobě. První noc. 100 vozů spáleno. 200 vojáků zabito. Druhá noc. Zbývající vozy spáleny. Zbývající vojáci uprchli. Výsledek. Nulové potraviny dorazily do Orši. Velká armáda začala umírat hladem. Polovina listopadu. Teplota -30. Sníh po kolena. Vojáci padali při pochodu. Už nemohli vstát. Mrznuli k smrti. Kozáci ani neviděli tyto zmrzlé mrtvoly, protože jejich cíle byly živí. Každou noc stejná taktika. Zaútoč. Zabij. Zmiz. Francouzští generálové plánovali zastavit Platova. Připraví léčku. Když kozáci přijdou, spadnou do pasti. 18. listopadu. Francouzská jednotka připravila past v lese. 2000 vojáků. Děla. Jezdci. Kozáci přišli, ale nespadli do pasti. Protože Platovovi špioni zjistili francouzský plán. Vesničané poskytli informace. Kozácké zvědy odhalily koně. Kozáci viděli léčku. Sledovali z dálky. Pak šli jinou cestou. Tu noc udeřili na jiný tábor. Francouzská jednotka čekala do rána. Nikdo nepřišel. Zbytečně. To byla kozácká výhoda. Informace. Byli děti stepy. Znali půdu. Vesničané byli jedni z nich. Sdíleli informace. Francouzi byli cizinci. Nikdo jim informace nedával. Kozácké útoky nejen fyzicky poškozovali, ničili morálku. Francouzský důstojník napsal v dopise: každou noc čekáme, nevíme, jestli přijdou nebo ne, ale strach roste každou sekundu. Už nemůžeme spát, už nemůžeme myslet, jen se bojíme. Kozáci nás nezabíjejí, zabíjejí strachem. Napoleon situaci vyhodnotil. Viděl, že bojovat s kozáky je nemožné. Řešení: rychlý pohyb. Překročit Berezinu dříve, než kozáci dorazí. Odtud do Polska, do bezpečné zóny. Ale byl problém. Řeka Berezina zamrzla, ale ne úplně. Tenký led. Nedalo se přejít. Mosty nebyly. Rusové je zničili. Jediné řešení:
postavit nový most, ale během stavby budou bez zbraní a kozáci budou čekat. 26. listopadu velká armáda dorazila k Berezině. Řeka před nimi, ledová, studená, smrtící. A na druhém břehu byli kozáci, tisíce, jen sledovali, čekali, byli trpěliví, protože věděli, lov se blíží ke konci. 26. listopadu 1812. Řeka Berezina. Když k ní Napoleonova velká armáda dorazila, už to nebyla armáda. Byl to rozptýlený dav. 500 000 vojáků vstoupilo do Ruska. Nyní jich zbylo 60 000. Zbytek zemřel, byl zajat nebo uprchl. Ale nejhorší bylo zde, u řeky Bereziny. Řeka byla 50 metrů široká, hluboká, ledová, ale ne úplně zmrzlá. Tenká ledová vrstva. Nešlo po ní chodit, nešlo lodí přejet. Mosty nebyly. Rusové všechny zničili. Napoleon čelil 2 možnostem. První možnost. Otoč se na sever. Hledej jiný přechod. Ale to by ztratilo 3 dny a ruská armáda se blížila. Kozáci obklíčili okolí. Druhá možnost. Postav zde most. Rychle přejdi. Riskuj. Napoleon zvolil druhou možnost. Byl dán rozkaz. Ženijní jednotky postaví most. 2 mosty. Jeden pro pěchotu, jeden pro děla. Francouzští ženisté hrdině pracovali. Ráno 26. listopadu začali. Chlad -20 stupňů, ruce mrznoucí, nohy bez citu, ale pracovali. Dřevěné trámy, hřebíky, lana. Vstoupili do ledové vody. Nohy zmrzly. Někteří zemřeli na infarkt, ale přestali pracovat. 27. listopadu odpoledne. 2 mosty hotové. Úzké mosty, slabé mosty, ale dali se přejít. Napoleon dal rozkaz. Pěchota přejde. Organizovaně. Bez paniky. První jednotky začaly přecházet. Organizovaně. Pomalu. Ale pak přišli civilisté. Tisíce civilistů šli s velkou armádou. Poláci prchající z ruských území. Francouzské rodiny. Obchodníci. Ženy. Děti. Staří lidé. Všichni se hnali k mostům, protože věděli, zůstat zde znamená smrt. Začala panika. Vojáci tlačili civilisty. Civilisté tlačili jeden druhého. Všichni se snažili dostat na most. Úzký most nemohl unést 60 000 lidí. Ráno 28. listopadu. Dorazila ruská armáda. Generál Čičagov s 15 000 ruskými vojáky dorazil k západnímu břehu Bereziny. Děla začala pálit. Na mosty. Bomba explodovala u mostu. Dřevěné úlomky létaly. Lidé v panice skákali z mostu. Spadli do ledové vody. Během sekund umrzli. Dav na východním břehu zešílel. Všichni najednou běželi k mostu. Tlačenice. Lidé se navzájem drtili. Ženy padaly. Děti pod nohama. Most se zhroutil. Ne, úplně se nezhroutil, ale naklonil se. Lidé spadli do vody. Výkřiky, nářek, panika. Ženisté se snažili most opravit, ale dav nedovolil. Pokračoval v běhu na most. Francouzští důstojníci vytasili meče. Ustupte, bude pořádek, křičeli. Ale dav neposlouchal, protože zezadu přicházeli kozáci. Platovovi donští kozáci dorazili k Berezině. 10 000 kozáků, jízdních, s kopími, nečekali. Trpělivost skončila. Výkřik "Urrá!" se zvedl. Kozáci zaútočili. Na dav na východním břehu. Na bezbrané civilisty. Na neozbrojené vojáky. Na raněné. Žádné milosrdenství. Kopí probodávala lidi. Koně je drtili. Palaše sekaly hlavy. Masakr. Tisíce lidí běželi k mostu. Ale most úzký. Všichni se nevejdou. Někteří skočili do ledové řeky. Pokusili se přeplavat. Za 5 sekund hypotermie. Za 10 sekund smrt. Kozáci nezastavili. Neustále postupovali. Neustále zabíjeli. Napoleon byl na západním břehu. Pozoroval dalekohledem. Tvář bez výrazu. Maršál Ney. Sire, musíme se vrátit. Musíme zachránit lidi. Napoleon. Ne, musíme zachránit armádu. Civilisty zachránit nemůžeme. Chladné rozhodnutí. Ale vojenské rozhodnutí. Francouzské jednotky na západním břehu se snažili chránit most. Děla střílela. Pěší mušketýři stříleli. Ale kozáci neustupovali. Neustále útočili. Večer 28. listopadu. Slunce zapadlo. Nastala tma. Na mostech stále tisíce lidí. Snažili se přejít, ale francouzský velitel dal rozkaz. Spalte mosty, Rusové nesmí přejít. Ženisté váhali, ale na mostě jsou stále lidé. Velitel, dal jsem rozkaz. Spalte. Byl dán oheň. Mosty začaly hořet. Lidé na mostě křičeli. Ne, neopouštějte nás. Ale oheň se zvětšoval. Dřevěný most rychle hořel. Lidé couvali a skákali z hořícího mostu. Do ledové vody. Do smrti. 10 000 lidí zůstalo na východním břehu. Ponecháno na milost Rusům a kozákům.
Kozáci zabíjeli do rána, ráno 29. listopadu. Řeka Berezina byla tichá, ledová voda byla plná mrtvol, tisíce mrtvol, vojenské uniformy, civilní šaty, ženy, děti, staří, všichni zmrzlí, všichni mrtví. Východní břeh byl tichý, kozáci odešli, ale nikdo nezůstal. Na západním břehu Napoleon postupoval se zbývající armádou. Zbylo 20 000 vojáků. Maršál Ney byl poslední velitel, který přešel most. Podíval se zpět, na východní břeh. Viděl jen popel a mrtvoly. Ney později řekl, u Bereziny jsme pohřbili velkou armádu. Nyní se do Francie vracejí jen duchové. Masakr u Bereziny se stal symbolem Napoleonova ruského tažení. 500 000 vojáků vstoupilo, 20 000 se vrátilo. Kdo je zabil? Chlad? Částečně. Hlad? Částečně. Ruská armáda? Částečně. Ale největším vrahem byli kozáci. Protože kozáci zlomili morálku velké armády. Nenechali spát, zabránili jíst, psychicky zničili a u Bereziny zasadili poslední ránu. Napoleon se počátkem 1813 vrátil do Paříže, jen s několika tisíci vojáky, ale kozáci ho nepustili, protože válka neskončila. Nyní byl čas jít do srdce Evropy. Březen 1814. Stalo se něco, čemu Evropa nemohla uvěřit. Pařížskými ulicemi kráčely kozácké koně. Na Champs-Élysées, před Louvrem, poblíž Notre Dame, dlouhé vousy, v kožešinách, s kopími, divoce vypadající muži. Pařížané se dívali z oken, se strachem, s úžasem. Kdo to byli? Barbaři? Hrdinové? Obojí. Ani jedno. Byli to jen kozáci. 1813. Napoleon se vrátil z Ruska, ale jeho nadvláda v Evropě byla otřesena. Rusko se vzbouřilo. Rakousko se vzbouřilo. Rusko postupovalo na západ. Byla vytvořena 6. koalice. Rusko, Prusko, Rakousko, Švédsko se spojili. Cíl – zničit Napoleona. Kozáci byli předvojem této koalice. Karl Alexandr dal Platovovi rozkaz. Jdi do Evropy, následuj Napoleona, dokonči to. Platov pochodoval na západ s 15 000 donskými kozáky. Prošli Polskem, prošli Německem. Všude stejná taktika. Udeř na Napoleonovi zásobovací konvoje. Chytej posly, znič malé jednotky. Žádné velké bitvy, jen gerila. Napoleon shromáždil novou armádu, ale morálka byla nízká, protože každý voják věděl, kozáci zase přicházejí. Říjen 1813, bitva u Lipska, bitva národů. Napoleon bojoval proti koaličním armádám. Třídenní boj. Kozáci se přímo nezúčastnili bitvy, ale udeřili Napoleonovi dozad. Přerušili zásobovací cesty, uzavřeli únikové cesty. Napoleon prohrál, ustoupil do Francie. Koaliční armády následovaly. Kozáci vpředu. Březen 1814. Koaliční armády se přiblížily k Paříži. Napoleon odolával, ale už neměl sílu. 91. března. Paříž kapitulovala. Koaliční armády vstoupily do města. Ruský car Alexandr, pruský král Friedrich Wilhelm, rakouští generálové. Ale oni nebyli první, kdo vstoupil do města. Kozáci vstoupili první. Platovovi donští kozáci jeli na koních pařížskými ulicemi. Pařížané byli šokováni. Kdo byli tito muži? Nebyli pravidelnými vojáky. Neměli uniformy. Každý se oblékal jinak. Kožešiny, kůže, barevné šerpy, dlouhé vousy, bronzová pleť, malí silní koně a kopí, vždy kopí. Francouzský novinář napsal, dnes jsem v Paříži viděl Barbara, ale tito barbaři porazili Napoleona. Pak co jsme my? Kozáci se v Paříži chovali divně. Ne jako evropští vojáci. Nezaložili pravidelný tábor. Rozdělali oheň na ulici. Vařili na táborových ohních. Před Louvrem. V Tuileries zahradě. Pařížané pozorovali. Kozáci to ignorovali. Budovy je nezajímaly. Paláce byly bezvýznamné. Pro ně byla Paříž jen další tábor. Někteří kozáci nikdy neviděli budovu. Byli děti stepy. Město bylo cizí. Jeden kozák vstoupil do Louvru. Viděl obrazy. Nechápal. Proč je to cenné? Zeptal se. Další kozák vstoupil do Notre Dame. Byl ohromen velikostí kostela. Ale řekl, v naší stepi je nebe větší. Pařížané se báli kozáků. Ale kozáci nikomu neublížili, protože cár Alexandr dal rozkaz. Respektujte Paříž, žádné rabování, žádné násilí. Platov rozkaz dodržel. Donští kozáci se chovali disciplinovaně. Ale došlo k divným scénám. Kozáci vstupovali do pařížských restaurací. Objednali jídlo, ale nejedli v sedě. Jedli na zemi, u ohně. Servírky byly překvapené, ale servírovali. Kozáci platili. Zlatem. Protože měli zlato ukořistěné francouzským generálům během ruského tažení. Pařížané si pomalu zvykali.
Kozáci nebyli nebezpeční, jen jiní. Dokonce někteří Pařížané začali kozáky mít rádi, protože kozáci byli čestní, dodržovali slovo, nelžou. Pařížský obchodník obchodoval s kozáky, řekl, spolehlivější než francouzští generálové. Ale kozáci v Paříži nezůstali dlouho, protože Paříž nebyla jejich místo. Duben 1814. Napoleon abdikoval. Byl vyhoštěn na ostrov Elba. Byla podepsána mírová smlouva. Koaliční armády začaly ustupovat. Kozáci osedlali koně, obrátili se na východ, prošli Německem, prošli Polskem, dorazili do Ruska. Září 1814. Donští kozáci se vrátili domů, do svých syčů, k rodinám, na pole. Válka skončila. Nyní byli vesničani, farmáři, rybáři. Ale nyní byli také legendou, protože oni porazili Napoleona. Byli první ruskou silou, která vstoupila do Paříže. Karl Alexandr poctil Platova, dal mu titul hraběte, dal mu medaile. Ale Platov řekl, má odměna je step, svobodně žít ve stepi. V 69 letech odešel do důchodu. Vrátil se do domu na břehu Donu. Tam zemřel. Ale jeho odkaz žil. Kozáci se stali nejdůležitější vojenskou silou ruského carství. Po celé 19. století tvořili jízdní křídlo ruské armády. Bojovali na Kavkaze, bojovali ve střední Asii, bojovali v Krymské válce, bojovali také v první světové válce. Ale revoluce roku 1917 všechno změnila. Bolševici svrhli carství. Byl vytvořen sovětský režim. Kozáci se rozdělili. Někteří podporovali bolševiky, někteří se připojili k Bílé armádě. Občanská válka byla hrůzná. Kozáci bojovali proti kozákům. 1921. Bílá armáda prohrála. Sověti zvítězili. Kozácká autonomie skončila. Syče byly zavřeny. Půda kolektivizována. Během Stalinovy éry se represe zvýšily. Tisíce kozáků byly poslány do gulagů. Tisíce bylo popraveno. Kozácká kultura byla potlačena, ale nebyla úplně zničena, protože kozácká identita nebyla jenom v půdě, byla v duchu. Druhá světová válka. Kozáci opět bojovali v sovětské armádě proti nacistickému Německu. Bojovali u Stalingradu, bojovali v Berlíně. Po válce sovětský systém pokračoval. Kozáci se stali sovětskými občany, ale nezapomněli na svou identitu. 1991. Sovětský svaz se rozpadl. Kozácké regiony zůstaly v Ruské federaci, ale začalo kulturní oživení. Kozácké festivaly se začaly opět slavit. Kozácké písně byly zpívány, kozácké tance tančeny. Dnes je v Rusku přibližně 5 milionů kozáků. V oblastech Don, Kubaň, Terek, Ural. Stále jezdí na koních, stále cvičí s kopími, stále zpívají staré písně. Je to turistická show? Částečně, ale je to také identita. Protože být kozákem je víc než rodokmen. Je to stav mysli, svobodný duch. Zima roku 1812 je již velmi vzdálená. Uplynulo více než 200 let, ale lekce stále platí. Napoleon vytvořil nejmocnější armádu světa. Disciplína, technologie, strategie, všechno dokonalé. Ale nemohl porazit kozáky, protože kozáci nebojovali podle pravidel, bojovali za svobodu. Impéria se zvedají na pravidlech. Kozáci žili na vůli. Napoleon chtěl dobít města. Kozáci města nedávali, spalovali je. Napoleon chtěl vyhrát velké bitvy. Kozáci velké bitvy nedávali, dělali gerilu. Napoleon chtěl udržet vysokou morálku. Kozáci morálku lámali, každou noc. Výsledek, největší armáda poražena. Svobodní muži vyhráli. Dnes impéria stále existují. Velké armády stále existují. Ale duch svobody také existuje. Duch stepy. A dějiny nás učí. Žádný císař nemůže zkrotit vítr. Žádná armáda nemůže zničit svobodný národ. Kozáci to dokázali. V zimě roku 1812. Na březích Bereziny, na pařížských ulicích. Stali se legendou, protože žili svobodně. Přihlaste se k odběru kanálu Nefiltrovaná historie. Dejte like, komentujte. Protože historie nežije jen v minulosti. Žije i dnes. Příběh kozáků nám připomíná, ten, kdo bojuje za svobodu, nikdy není poražen. Impéria padají, ale duch svobody žije navždy. Uvidíme se v další bitvě. Nefiltrovaná historie.